Jedem. Takže halloweenská party, čtvrtek 27., protože v pátek je státní svátek. A to znamená, že se nejde do školy. Takže ve čtvrtek tady v Music Clubu Hobe v Pardubicích rozjedeme tu největší halloweenskou party. 3, 2, 1, teď! 27.10. Holky, vy jdete na diskotéku dneska? Ne, nejdete na diskotéku? Ne. Ty si mi mám spolkla mikrofon, prosím tebe. Halloween, to bude největší party tady v Pardubicích s 4 Events. My tam rozhodně budeme. Ty vole, Halloween je chováno tady v Hobečku v Pardubicích! Nazdar, Benny, vole! Nazdar, what's up? Ty vole, kdo tam teďko hraje, Benny, vole? Vůbec nevím. Sedem na to, vole! Jdeme do prdele, vole! To je kamínek. A těch kamínků je tady hrozně moc. Kdo ty kamínky spočítá, má na Halloween vstup zadarmo. Já to číslo vím a nepovím. Přijď na Halloween 27.10. Hobečka! Pardubicích. 27.10. Halloween. Hobečka! 27.10. Budeš tady sama na Halloween. Díky jámo, ani nevím. To si potřeboval. Kde máš tu vodku? Dej mi vodku, ty štoka. Suka, písně 27.10. Halloween. Jo, Halloween, no. A už jsi dneska byla na velký? That's best vodka. 27. mám Halloween, psáno na hlavě. A to je ruka, vole. Já vám ukážu, jak se správně pije Nikolaus vodka. To dělej. Poblej se. 27.10. budu studovat na maturitu. Tak to je v píči. Budu, až budu. To je zavřený, ty vole. 27.10. přijdu na Halloween.